Sipi, v tuhle chvíli musíš do vápna. Když tam byl... Ne, teďka chce do toho útoku, vole. Si běžel furt rovně tady někam na praporek, musíš, vole, na zakončení, ne? Hači! Přidal druhý, vole.
Typis, typis! Milane! Milane! Já jsi tam šel! Už jim přestanem stavit, pojď jdeme hrát zase! Thank you.
dobře, že jsi koukal od labé, vole, tam. Pozor, Aleši, no?
nemůže tam být takhle! To musíme přerušit! Co tam máte? Co to rejte? Já znám, on tam stál, co to bude. Peťo, pohlídej to. Tak, to je ono.
si hráče. Ty vole, co je? Dva tam byli. Dobře, ale dobře si byl, pojďte znova. To bylo roko. To bylo od našeho. Tam nový soč. Nedají ho dolů. Nedají ho dolů.
musíme vystoupit, vole! Tady jsou lepší na
Já už se ti to dalo, tak já si jenom jenom Brňanko, nespíráme. Jste! Stop!
Poi dopo andiamo a fare.